Nazdar lidi, vítejte u našeho prvního videa a my vám ukážeme, jak s Kristiánem hrajeme FIFU FC 25. Dávejte like, odběr a jdeme na to. Yes! Koho si volíš? Já si volím Manchester United, protože to je naše srdeční záležitost, to je náš srdeční tým. Sice hrajou prach bídně, ale věřím, že Bayern udělám. V žádném reálném vesmíru bychom je neporazili, ale je to FIFA, může se stát cokoliv. Instagram a TikTok máte dole v popisku. Dejte nám follow a děkuju. A je tady výkop. Glory, glory, man United. Pojď. Dorgu! Naše nová posila. Jeď. Dostal červenou. Skypata, viděl jsi to? Hele. Garny. Lidi, držte mi Dorgu, pojď. palečky a dejte like a odběr. Garny. No. Jo! Ty Vogis, viděl jsi to? To byla kombinace. Nádhera, jsme tam. Kdo jiný než Bruno, protože v Manchesteru United nikdo jiný dát góla neumí. Souhlas. Jo, Musiala? mám aspoň náskok jednoho gólečka. Musiala? Ne! Můžete podržet. Jak putuje ten balónek, víš? Jak putuje, to je krása. Zigzí. A nikde nikdo, že? Klasika. Ty jsi vole. Tak to se nepovědá, tak jsi úplně normální člověk! Pora, do klidu. Dobré? Tak lidi, tohle. Dorgu. Dorgu! Cože? Takový zadíko? Ani bez kedy! Vyhodil bych tě! Mi říkej, tohle bylo čistý. Co to Ne. Já mám musela! Ježiši. Proč jsem to takhle blbě zahrál? Power shot! Dobré, Harry Maguire. Harry! Výborně! Ježiši, ty jsi pod Zalehni to. What? Ne. Diego! To je taky gólový. Ustřel mu květák, veď? Máš výkop aspoň. Květákov! Leroy. Ty bejku. Musiala? Ne. Ty musiala? Harry, ne. Ježiši. Ale letos se konečně dočká a vyhraje první svůj titul. Ty krásný Harry Kane, co Harry je? Kane. Má to umetený. Prolomí. On to teď prolomí. Ty prase! Normálně tě vyhoď ho! To nic nebylo! Vyhoď ho! To víš, že to nic nebylo. Tak se to Ty podívej. červená, ti říkám, že ty nedohrají zápas se všema hráčema. Podívej se, dívej se okolo. Že ne? Jo, jasně, úplná čistota. Tak toho škrtnu. Tak. Ty nedohraješ, ti říkám. Pak budeš zase nadávat, že jsi prohrál. Tak a Bruno, kdo jiný? Ty vole se Redka. Bruno. Redka? Hej, vůbec nějaký zlatý playstyle. Hej, a proč to nekopeš? Já jsem to rozehrál. Já jsem tě chtěl překvapit. No, takže zase od prvního poločasu v přesile, tak to bych to mohl dotáhnout i s těma bídákama. Musiala? Ty co zápas, to Redka, no. Ne. Yes! Ne. Ta holka, ta to viděla. No ženská klasika. No, byl milimetrový. Hej, počkej, tohle je bylo offside za 15 000. Věř Varu.
Proč na tomu Kaneovi? Protože to je nejlepší střelec. Sure. Jo, ne! Jo, ne. Kane. Ty jsi kus střeva. Ty to je odkop tohle. Onanis. Počká se prvního rohu, který se tady kopne Joshua. Yes. Leon Sané! Ty bys toho vlastně. Takhle kdybych chytal v reálu, viď? Takhle kdybych chytal v reálu. O ne, tak cedník. Cedník. Pojď, proběhni ho. Tak, když jsme tady na něj dva, to je krása. Pojď, rohlíček na druhou. Prás pod... Podívej se, jestli to byl fakt offside. No byl. Nebyl velký. Je out, kdy vyřešit na 0? Když jsem dal jen začátku góla, jsem ho tam uklidil. Jakýho? Bruno ne. A jo, počkej, já jsem se myslela, že to je. Dobrý zjištění o poločase, hlavně, že hraješ o 10. Wow! Víš, co chytíš, jak to teďka. No, aspoň na PlayStationu je dobrý. Ty? Ne! Dobrý! Ty vole, jsou V suchým triku. Takhle. Tak. to chybí ten Davis, ale to mega. Jo! Úvody poločasu ty my umíme. Jak jsi to nechytil? Rasmus Hojlo! Taky jsem ho dlouho neviděla góla. Tak teď si dávám challenge, že ti musím dát góla jenom spoza 16. No, tak to je dáš. Je lidi na 2 góly a prostě konec. Jo, to je spoza 16. No, tak nechtěl jsem se to nechal ujít. Margotka, Balkonova. Margotka? Nic. Margotka? Je! Hele, razítko. No jakože jeden poločas uložit. Kecáme. Musíme se tam dát podívat. Teď chceme probnout to Lipsko. Jo, ale teď ještě se dá vlog z Leipzig. No, chceme se dát podívat na Lipsko, viď? Já jsem navrhoval, že pojedeme na Hoffenheim, protože tam máme český kluky. Chtěli jsme vidět našeho Hložánka v akci, jenomže jakmile jsem o tom začal mluvit, tak se zranil. Cože? On je zraněnej, no. Tak pada šika. Nevím, jestli hraje Leverkusen v Lipsku ještě. Ne, já nechci na Lipsko, chci tak. Ale Dortmund bude hrát určitě. No, tak Chceme to vidět, ne? Chceme to vidět. to se nedá. Krásně, hezky. Ty už tam byl? Byl jsem tam, proto to nevím. Dopadl přes Německo. Ty vole, to je Německo. Jo, do Německa přes Německo, jinak to nepůjde. Jo. Co To je nasazení. Takhle kdyby hráli ty pasčasové normálně. Pasčasové? Ty to budeš dál přes levu nebo přes pravou stranu? Ne! Tohle dokazuje, jak je ten United bídnej, že ani v početní převaze není schopný hrát vyrovnanou hru. Za to nemůžu já, za to může ten United. Na 2 jedeme. Dobře, přestávám tě šetřit. Ty jsi fakt šetřil. Nešetřil. Ten Olís, ten mě začíná štvát. Ne! To není možný. Ale já jsem ještě neřekl poslední slovo, já se teď rozehraju.
Táta se rozehrá, určitě. Jo. Pédu tady po této straně. Ne! Ne! Co ne? Jak se úplně jak vypad z toho? A? Škoda. Jo, jo, Diego! Ne. Milimetrový pas, úplně milimetrový. A Rasmus Højlund vsítil druhý gól. Kluci, takhle kdybyste hráli, co? Já kdybych vás koučoval. To by byl jiný koncert. Takže 3-3? 3-3, synáčku. Bylo divadlo Hruzi. To není možný. Bože, bože můj. Tak jedeme, no kluci, neskládáme zbraně. Zase to rozehrajeme tady po té straně, tady to jde. Ruku, to jsou přešlapové. To je Zirkzee. To byl do ruku, ne? To je Zirkzee. To je do ruku. To je Zirkzee. Co dám, přehrou? Je to Zirkzee. Hele, prázdně tam! Hele, Salah má 11 debuta. Openda má 11 debuta. Zirkzee hraje za Manchester United, má 11 a úplně nic. A Leon Sané. Leon Sané! Vracej tak pomalý! Sice jsem mu toho spomloval Onanu, ale dobře to dopadlo. Koukej, kdo jít zajedu, ne? Máš po kariéře. Má po kariéře. Jako Diouf. Tak. Zrovna když jsem mu to podával. Ne, už je konec, já nebudu opravdu přece. Odjíž! A je konec lidi! Prostě se vystrá tu FIFU prostě. Tak dobře rozehraný to mít. A takhle to projet? To není možný. Bohužel je. Pěkný, ale pěkný. Zkusíme štěstí, no. Dokud se hraje. No, tak máš asi. No, už mám balon. Shit. Ne. Ne. Konec, lidi, konec. Gratuluji. A tohle video pro dnešek končí, takže dávajte lajky, odběry a čau. Díky, že jste se dívali.